podvědomí jí bylo jasné, že má-li odolat, teď je nejvyšší čas. Jenom chviličku, pomysleli si. Jenom chviličku ještě. Náhlý pocit úlevy osvobodil Vivien od všeho, co jí tížilo. Zavřela oči a vychutnávala tyto vteřiny tak horoucí, tak něžné. Za uplynulé měsíce jí bylo neskonale málo. V době studia v nemocnici Three Counties vybičovala mnohokrát na nejvyšší míru své sebeovládání, tolikrát potlačila city a slzy, které nesměly být prolity. Pro mladého, neskušeného a trošku i vyděšeného človíčka je nemocnice někdy velice tvrdé pracoviště. Bylo toho příliš mnoho. Šoky při povinných službách, lidské bolesti, smrti, bitvy. A nikde se nevyskytla bezpečnostní záklopka, která by uvolnila přetlak křehké nádoby nitra. Každá ošetřovatelka, dokonce i sestra žákyně, musí rozdat hory sympatie a péče. Je tedy špatné, když chce pro sebe zachytit alespoň prchavý okamžik něhy. Připadala si v Mikeově náručí bezpečná, bezstarostná, jako kdysi, když si jako malá holčička utíkala schovat do maminčina klína. Mike na chvilinku uvolnil obětí a podržel jí malinko vzdálenou od sebe. Jsi tak krásná, vydechl. Impulzivně schovala obličej na jeho rameni. Položil jí ruku pod bradu a zvedl její ústa ke svým. Pak tatáž ruka klesla níž a pohladila jí přes šaty ňadra. V každé buňce jejího těla se vzepěla touha milovat a být milována. Bláznivě, nekontrolovatelně. Mikeova ruka zkoumala výstřih jejich šatů. Byli vpředu nerozepínání, nahoře zajištěné háčkem. Mike s ním chvíli zápolil. Vivien se vzepřela a hlesla bez dechu. Ne, Majku, prosím, ne. Nepodařilo se jí přesvědčit ani samu sebe. Její paže ho pevně objímaly. Rozepnul všechny knoflíčky a hladil nahou jemnou mladou pokožku. Sklenul dlaň kolem Vivienina oblého prsu. Prsty hnětl něžně drobnou bradavku a Vivienu zalila extatická vlna toužebného přání. Teď věděla, že je pozdě. Chtěla ho. Prahla po něm. Její rty zašeptaly těsně u Majkova ucha. Ano. Ach, ano. Miláčku Vivien. Vzrušení a touha podbarvili i jeho horký šepot. Majku, prosím tě, chodí tudy lidé. Na okamžik se ozval dívčí stud. Schovají nás stromy. Vzali jí za ruku a těsně k sobě přituleni zamířili k malému hájku. Třásla se vzrušením, žádostí, přáním poznat vrcholné naplnění. Neuvažovala o možných následcích, všechno se jí zdálo nedůležité. Konečně Mike je lékař, všechno jistě ví, i to, jak má být opatrný. Došli na malou mítinu obklopenou stromy a keři. Mike jí zlíbal a Vivien mu vášnivě polibky oplácela. Její jazyk bojoval jako šipka s jeho jazykem. Taková je tedy opravdová láska, napadlo jí. Vivien nebyla Virgo intakta. Ztratila panenství už na gymnáziu a měla za sebou jednu zkušenost z prvního roku v koleji. Ale obě zkušenosti nestály za mnoho. Tentokrát tušila, že bude spokojená. Pospěch si, Majku, prosím tě, pospěch si. Její vzrušení rozpalovalo i jeho. Miláčku, už jen kousek. Zamířil ke vzdálenějšímu konci mítinky. Vivienou náhle projela pronikavá bolest. Byla tak silná, že si zprvu nedokázala uvědomit, odkud vyvěrá. Až za vteřinku rozeznala, že jí bolí levé koleno. Bez děky vykřikla. Co je? Co se stalo? Mike se k ní obrátil. Byl v rozpacích a vypadal bezradně. Bylo jí jasné. Myslí si, že je to trik. Dívky někdy užívají různých úskoků, aby se vyvlékly z podobné situace. První ostrá bolest pominula.
Vracela se však v opakovaných útocích. Procedila zaťatými zuby. Michael, příšerně mě bolí koleno. Dá se tu někde sedět? Bolest jí zarazila dech. Vivien, řekl. Nic nepředstívej. Jestli se chceš vrátit do internátu, dovedu tě tam. Michael, prosím tě, věř mi. Opřela se o jeho paži. Je to opravdu koleno. Těsně to bolí, musím si sednout. Tudy. Tón jeho hlasu byl sice skeptický, ale přesto jí vedl zpátky mezi stromy na blízkou lavičku. Vivien na ní hlesla. Nezlob se, Majku. Není to schválně. Zapochyboval, ale nepovídej. Vzala ho za ruku. Majku, skutečně. Chtěla jsem, moc jsem chtěla, jako ty. Ale ta bolest. Znovu ji skrušila. Promiň, Vivien, omlouval se. Myslel jsem, že... Já vím, co jsi smyslel. Přerušila ho Vivien. Křivdil bys mi, nehraju ti komedii, opravdu. No dobrá, co tě bolí? Nezapřel, že je lékař, i když předtím skoro na své povolání zapomněl. Koleno. Prudce to bolí, takovou ostrou, pronikavou bolestí. Ukaž? Podívám se. Klekl si před ní. No které koleno? Vykasala sukni a ukázala na levé koleno. Prozkoumával je pečlivě jemnými dotyky prstů. Touha po rozkoši, kterou měl s touto dívkou sotva před pár minutami prožít, se rozplynula. Nyní šlo o odborný rozbor. Probíral v mysli metodicky všechny možnosti, jak byl zvyklý. Vyvěněny nejonky však omezovaly hmatovou citlivost. Svlékni si punčochu, Vivien. Schrnula ji. Znovu koleno bedlivě vyšetřoval. Je hodný. Chválila ho v duchu. Bude dobrý lékař. Ke každému, kdo ho požádá o pomoc, bude laskavý a poskytne mu nejlepší, co bude moci. Napadlo jí, že by mohli pracovat spolu. Jako sestra by mu mohla pomáhat s opravdovým porozuměním při jeho práci. V zápětí se okřikla, jsi úplně směšná, vždyť se sotva známe. Opět se přihlásila bolest a bez děky sebou škubla. Mike se zeptal, bolelo tě koleno už někdy dřív? Přemohla jí absurdnost situace a zasmála se. Co je? Vivien, vzhlédla rozpačitě. Uvědomila jsem si před pár minutami a teď se ptáš, jako pan doktor v ordinaci. Holčičko, nezlob. Pokáral jí Mike vážně. Stalo se ti to už někdy? Jednou. Ale ne tak zlé jako tentokrát. Kdy? Přemýšlela. Asi před měsícem. Mluvila jsi o tom s někým, ale já... Ne. Měla jsem. Rozhodli se, no samo sebou se rozumí, že ano. Mírně jí dodal, hned zítra půjdeš za doktorkou Grangerovou. Michael, je to něco zlého. Hluboko v podvědomí poplašně zabubnoval strach. Možná, že ne, donejšil jí. Nahmatal jsem ale jakýsi malý uzlík, který by tam neměl být. No, Lucy Grangerová nám zítra řekne víc. Ráno s ní promluvím. Musíme se teď nějak dostat domů. Opojení pominulo a už je nemohli zachytit. Dnešního večera nenávratně uniklo. Oba to věděli. Mike pomohl Vivieně vstát. Vzal jí kolem pasu a přál si, aby ji mohl stále ochraňovat. Zeptal se, budeš moci jít? Vivien přikývla, pokusím se. Bolest je slabší. Musíme se dostat alespoň k bráně, pak zavoláme taxi. Poněvadž ustraně vzhlédla, dodal veselé. Ten pacoš z toho ale vybrusli lacino. Na taxi neposlal. 9. kapitola. Uveďte podrobnosti.
Vyzval brumlavě doktor Joseph Pearson Rogera McNeila a sklonil se nad binokulární mikroskop. Sekundář nahlédl do poznámek. Na řadě je případ 40letého muže přijatého pro appendicitis. McNeil seděl v patologické pracovně u stolu proti Pearsonovi. Pearson viděl preparát, který studoval, a vložil jiný. Zeptal se, jak vypadala tkáň při hrubém vyšetření. McNeil, který prozkoumal odstraněný appendix po dodání z operačního sálu, informoval. Tkáň vypadala dost normálně. Pearson otáčel vzorkem, prohodil. Podívejme se, tady něco je. Po chvilce preparát vyňal a vsunul třetí. Spokojeně poznamenal, no, tak už ji máme. Akutní appendicitis. Začínala právě v této části, kdo operoval. McNeil odpověděl, doktor Bartlett. Pearson přikývl. Zasáhl dobře. A včas. Posuďte sám. Uvolnil McNeilovi místo u mikroskopu. Pearson pracoval se sekundářem, jak mu ukládal výchovný program nemocnice. Snažil se dohonit velké zpoždění v dodání nálezu chirurgii. I když pracovali usilovně, oba věděli, že jsou splněním úkolů stále pozadu. Preparáty, které nyní studovali, byly pořízeny z appendixu nemocného, který byl operován už před několika týdny. Pacient byl dávno propuštěn a patologická zpráva měla jen potvrdit či popřít chirurgovu původní diagnózu. U tohoto nemocného postupoval Jill Bartlett naprosto správně. Podchytil onemocnění slepého střeva v počátečním stadiu a zamezil jeho rozvoji, takže pacientovi ušetřil mnoho bolestí. Další. Pearson se vrátil k mikroskopu. McNeil na druhou stranu stolu. Přisunul Pearsonovi novou slohu s preparáty. Pearson ji otevřel a probíral se v ní. McNeil se zahloubal do dalšího souboru poznámek. Byli zabráni do práce a nespozorovali, že do místnosti tiše vešel Bannister. Přeletl je oba pohledem, přešel za jejich zády k registrační skříni a začal do ní ukládat papíry. Preparát není starý, oznamoval McNeil. Dostali jsme ho před 5 dny, čekají na náš posudek. Takovéhle věci mi raději dávejte nejdřív, poznamenal Pearson kysele, nebo budou nahoře zase brečet. McNeil málem poukázal na svůj návrh vyslovený před několika týdny, aby v tomto smyslu změnili postup vyhodnocování, ale tenkrát Pearson trval na zásadě, aby brali vzorky v pořadí, v jakém byly dodány na oddělení. Sekundář se opanoval. Proč ho dráždit? Referoval Pearsonovi. Jedná se o 56letou ženu, vzorky kůže s povrchovým mateřským znamenkem. Otázka? Jde o maligní melanom? Pearson vložil na stolek mikroskopu první preparát a otáčel jim. Předsunul čočku s největší rozlišovací schopností a upravil tubus. Mohlo by být. Vzal druhý preparát a ještě 2 další. Potom se narovnal a opřel se o lenoch židle. Ovšem mohl by to být taky modrý névus. Podívejte se a řekněte mi své mínění. McNeil přistoupil. Uvědomil si závažnost rozhodnutí. Maligní melanom je vysoce zhoubný nádor. Jeho buňky se rychle rozrůstají a stávají se pravými vrahy organismu. Kdyby stanovili podle odebraného vzorku tuto diagnózu, znamenalo by to okamžitou rozsáhlou operaci nemocné. Naproti tomu modrý névus, jemuž prostí lidé často říkají oheň, je docela neškodný. Mohl by zůstat na ženině těle až do konce jejího života, aniž by jí způsobil jakékoliv potíže. Z odborné literatury McNeil věděl, že maligní melanom je neobvyklé onemocnění. Na druhé straně modrý névus je zase nesmírně vzácný. Z hlediska matematické statistiky se dá spíš počítat s tím, že jde o chorobu maligní.